Fedor ten taky mazal. No jo. Danny, tak se braň trochu. Je, vykulenej. No. Nechci zašlápne, jak jdeme do... Poletí oba, se sežerou. Ten teda věky zaplul. Taky z toho má radost, to jsou úvody té hry. To jo. Teď bude hledat. Hledáš, jo? No, vem to tam, on ti to tam připraví, no. Který určil on? Nech to! Vůbec, jak ten se ani nezlo. Nejde to, že? Tak to tlač. Vidíš, že? Pustí lajkle.